píšu sobě. Dobrý, ne? Jo, jo. Cajk. Soudruh cajk. Takže my vás tady... Ty si celou tu dobu to natáčel. Vítejte u nás doma. Jo, jo. To stříhat nebudeš? Tak jo. Takže my vás tady vítáme a zdravíme vás, pokud nás vidíte a slyšíte. Když tak nám napište, že nás vidíte a slyšíte dobře, ještě by nám tady měl jet větrák a který nás tady trochu... Mě, tebe ne. Tebe ochlazuje. To je jenom na mě. A my vás zdravíme a vítáme vás v tomto blogu, kde budu zodpovídávat otázky, které jste položili. Já tady mám dneska ctěného hosta. Zdravím vás všechny, ahoj. Sandu Pogodovou. A ne Espo. Espočko. Espočko. A vy možná víte, že jsme byli teďka nedávno na Srí Lance, kde jsme vedli společně retreat se Sandrou a jsme přiletěli nedávno, takže jsme konečně v Praze, v České republice, jsme tady, jsme doma. A někteří z vás nás potkáte na různých přednáškách, ať už v Ostravě, v Brně, nebo dokonce na besedě v Praze, kterou pořádám já. A my si užíváme, víte, jak se cítíme. Užíváme. Výborný, na to, že jsem zpátky asi 4 dny a už jsem měla 2 přednášky a 1 talk show, tak vlastně jako dobrý. jede to krásně, je to super. Takže my vám děkujeme, že jste s námi, doufám, že máte hezký den, třeba je neděle teďka, tak sledujete a užíváte si, tak nás můžete poslouchat. Já tady budu odpovídat na věci, které vás zajímaly v posledních 6-7 měsících. Udělal jsem anketu do skupiny Zákony bohatství, takže mít vaše otázky a Sandra mi tady bude asistovat a bude případně přikládat svoje zkušenosti a budeš takovým mým dozorcem, my si kecám. Já budu odpovídat na to, co ty nevíš. A nebo na to, co nechci, že jo? Jo. A budeš ti takový senzor, jestli kecám, protože mě znáš. Jestli třeba si vymýšlím. Prostě nás poznáte to, že když udělám... Tak je to jako jasný. Tak je to keci, tak jsou to keci v kleci, jo. Takže děkujeme moc, že jste s náma, děkujeme za sdílení a případně pokud chcete zapojit další lidi, kteří třeba sledují mě nebo Sandru, aby sem přišli se podívat, díky moc, je to fajn a doufáme, že se vám daří hezky a že se opatrujete, je září a je tady krásně teda v Praze a v Česku. Že záříte, když je to září. No, že to všechno probíhá. Jinak ještě pro ty z vás, kteří nám teďka často píšete, než se pustíme do otázek, tak my se Sandrou chystáme další výjezdy do světa, pokud vás to zajímá a baví a chcete třeba se na chvilku odpojit, tak teďka nejblíže je 7 nocí na poušti, děláme to na Sahaře v Egyptě, není to tak daleko z České republiky a ze Slovenska a je to putování z Beduiny. Tak pokud chcete na konci prosince a potažmo v lednu někde na chvilku odcestovat a aby o vás bylo postaráno, nemusíte se o nic starat, nic řešit a chcete zároveň jít pouští společně se mnou a se Sandrou a beduiny a nocovat pod hvězdami, koukat do toho ohňostroje a chvilku tak jako přemýšlet, dýchat, jenom být, tak se podívejte dolů pod toto video, tam jsou veškeré informace a můžete se předpřihlásit nezávazně, jo, že vám zavolá naše laskavá bytost, provede vás tím, zodpoví vám otázky a můžete případně jet. Máme to omezený vždycky na 12 lidí do skupiny, maximálně, nebereme víc, jo, a protože tam s tím máme takový plán, program a nechceme to dělat moc ve velkým, takže když tak se podívejte. No. Chceme, aby tam došlo jako k velké sklidnění mysli. Myslíme si, že na tom konci roku, který už určitě to víte, že ten konec roku je vždycky hodně hektický a člověk je takový turbulentní, tak proto jsme to takhle naplánovali, jo, že se vlastně bude vyrážet. A tuším, jestli už platí termín, tak 29. prosince by se mělo začínat. Bude první skupina. Takže první skupina tam na té poušti s náma bude přes Silvestr a bude to fakt krásný čas. A vlastně si jako sklidnit myšlenky a trošku se rozmyslet nad tím, co by člověk chtěl v tom novém roce, jak by chtěl žít, kam by chtěl svůj život posunout. Jo. A na té poušti to je ideální v tom, že tam nejsou žádné rušivé elementy. Jo. Tam je prostě jenom rodný obzor, duny. Duny, no. A není tam nic, co by vlastně člověka rozptylovalo, co by jako rozptylovalo jeho mysl. Tak.
A to víte, že v dnešní době je něco velmi cenného. Takže se na vás však těšíme. No a já přijdu na otázky od vás. Moc vám děkuju všem, kteří jste se zapojili do ankety. První otázka. Tyjo, díky. To je dobrá otázka. Taková palba, teď tady byl největší konspirátor, největší, tyjo, potvrdím to. Přistáli amici na měsíci, odstřelili si, jasně, byla vražda JF Kennedyho, komplot CIA a spol. Enrigo se ptá. Tak Enrigo. Takže já tady vypnu ještě WhatsApp, tady vybíhá, tady občas káče, slyšíš to, jo? Mm-hmm, jo. To tak vidí, já to bum, bum. Tak, tak. Nazdár, tě klid, dobrý. No, jak to říct, já budu mluvit za sebe nejdřív. Jo, klidně. Pak to rozbalíš ty. Ale, no, co vám k tomu mám říct? Víte, já jsem jeden čas dělal v marketingu, to asi víte, takže vím, jak to funguje a vím, jak se někdy věci dají zaonačit a udělat, jo? Aby to jako, rozumíme si. Na druhou stranu jsem měl velké množství hostů z nejrůznějších oborů, ať už to byly věci, že jo, z medicíny, dokonce i lidé, kteří studovali mimozemské civilizace, byli to matematici, byli to i samozřejmě politici, různé... Vojáci. Vojáci, jako poměrně, ano. Vysoký šarže, který že jo, dělali, ano, pro armádu. A takže každý prezentoval něco jinačího a já se přiznám, že rád studuju ty věci, rád se na ně koukám, ale že bych úplně stoprocentně řekl, že to tak bylo nebo nebylo, já se to zatím netroufnu. Já si dovolím jako nevědět, jako zatím dál bádat a jsem zvědavý, co přijde v následujících desítkách let, protože prostě jsem zvědavý. Jo? Takže jsem takovým tom klukovi, který je na pískovišti a teďka se kouká a poslouchá ty lidi. Takže nemám to úplně ucelený, jakože mám určitou pochybnost, na druhou stranu nejsem přesvědčený, že je to všechno totální fake a prostě jako vnímám, no. Co ty? Mě to hodně připomíná, jako když se teď začíná už hodně řešit, jestli je teda země kulatá, nebo placatá, nebo jaká. A taky dřív, tady ty věci mě hodně zajímaly, tady ty konspirační věci a tak. A rezume je takový, že jsem zjistila, že mi to bere velkou spoustu času a energie a ve skutečnosti to pro můj život vůbec není důležité. Hmm. Jo, já jsem říkala, to je jako dobře, když třeba budu teď mluvit konkrétně o té zemi. Víte, i když bude země placatá, nebo bude hranatá, nebo bude kulatá, nebo prostě na měsíci se přistálo, nebo nepřistálo, nic to nemění na tom, že můj život bude kvalitnější, pokud žiju v laskavosti, lásce, učím se trpělivosti, pokoře. Jo, to prostě... Na to nemá pro mě aspoň, se domnívám, pro mě to nemá absolutně žádný vliv a já jsem vlastně svého času a opravdu hodně času a energie věnovala rozkrývání těch jako vlastně pravd a pak jsem zjistila, že mě k tomu životu, abych ho vedla šťastný, mě ty informace nejsou vůbec k ničemu. Takže mně je to v podstatě upřímně jako jedno, se přiznám. Chápu, že z pohledu mysli, jo, je to hodně zajímavý, ale mně přijde, že toto už je na mě chyták ve smyslu braní mé pozornosti, místo toho, abych ji tu pozornost upínala na to, co se děje v mém nejbližším okolí a jestli lidé, kteří se mnou přijdou do kontaktu, jsou rádi, že se mnou přišli do kontaktu, jestli byli šťastní nebo ne, že se mnou v ten den potkali. Jasně, no. Asi tak. Chápu. Díky. Martine, prosím tě, vypneš nám to, nebo vypneš to sami? Možná to tam bude dělat trochu nepachu. My tady ještě vypínáme ten větrák, protože možná to by bylo slyšet v tom záznamu. Takže za chvilku se nádherně začneme potit. Tak jo. Další otázka. Jo, to jsme měli. Díky jinak za otázku. Další otázka. Petr Křivan. Ještě by mě prosím tě zajímal tvůj osobní názor na pana Rajchla. Myslím tím, jak je podle tebe člověk. Politika stranou. Díky. Tak to asi odpovím já, protože vy se neznáte, ano, že jo? Ano, ano. Tak já jsem se s Jindrou seznámil víc v době covidu, kdy dělali různá opatření a snažilo se tlačit na to povinné očkování v té době. A v té době jsme vysílali hodně rozhovorů, protože jste si to přáli, vždycky jste Jindru nominovali a myslím si, že to mělo určitý přínos a dopad, že se více otevřela ta debata, která v té době byla
cenzurovaná nebo nějak nebyla připouštěná tolik, jako třeba už dnes se to jeví, že už to je trochu lepší. No a osobně já Jindru vidím velmi zřídka, protože jsem na cestách, to za prvý, a za druhé, když jsem v České republice, tak mám svoje aktivity. Takže já nemám důvod toho člověka jakýmkoliv způsobem hodnotit nebo soudit, nebo jako vůbec říkat, jestli je špatný nebo dobrý, to asi bych si netroufnul. Mám jenom takovou zkušenost, že vždycky, co jsme se domluvili, tak to platilo. Jo, to je taková moje zkušenost, že jako vždycky čestně vím, že když jsme se něco domluvili, ať už to byly rozhovory v té době velmi aktivní, tak vždycky to platilo, omluvil se, když třeba nestíhal, takže musím říct, že jako v tomhle směru oka. No, tak uvidíte sami, víte co, ona ta politika je zajímavá, ono, ale o tom si budeme povídat dál, tady jsou další otázky. Takže tohle to bylo, já to dám pryč, další otázka. Jinak víte co, zatím nám můžete napsat do komentáře, jak se máte, jak se vám daří, tak nám napište dolů do komentáře, schválně, jak jste si třeba užili prázdniny a léto, můžete nám tam třeba dát nějakou fotku, nebo to, kde jste byli, ať nás inspirujete, že jo, že taky chceme cestovat ještě víc. Ahoj Tome, respektuji tvůj systém vybírání hostů, ale myslím, že jednou za čas by bylo fajn, kdyby si hosta otázky vybral jen ty. No tak ono se to už občas děje, Petře, protože třeba někdy mě přijde do cesty zajímavý člověk v zahraničí, třeba to byla Barbara Morrison, a tak to většinou řeknu, jo, že jsme se potkali na cestách, nebo třeba na Sri Lance Růženka, která tam žila několik let, takže tohleto se taky děje a vždycky vám to říkám, že třeba to vzniklo na základě nějakých nominací, že jste mě psali do zpráv, nebo mě prostě ten člověk nějak inspiroval, takže to se stává. Ondra Žižka, jak najít odvahu, když ti život klade klacky pod nohy? No, klacky pod nohy. Ono, to, co z prvního úhlu pohledu nebo z té lidské logiky vypadá, že jsou to klacky pod nohy, tak když se na to podíváme z pohledu božské logiky, tak já to mám díky tomu, že čtu Sergeje Lazareva, kdo mě sleduje, tak ví, jo, tak jinak vřele doporučuju Sergeje Lazareva, psychologa, vědce, bioenergetika. Jeho výzkum je velmi zajímavý, popsal ho v knihách Diagnostika karmy, Zdraví člověka a člověk budoucnosti. A on přesně píše, že vlastně věci, které nám přijdou z lidského pohledu nebo lidské logiky jako negativní, tak jsou ve skutečnosti čistky. Prostě když se nám dějí negativní věci, tak je to z toho důvodu, že naše duše je někde v nerovnováze, někde na něčem ulpíváme. A v momentě, kdy na něčem někde ulpíváme, tak to musí projít jako zkouškou. Jo. Teď se záleží na tom, v jaké fázi jako seberozvoje jste, jak se třeba sobě věnujete nebo ne, protože já když budu mluvit o tom našem západním způsobu života, popíšu to na úplně jednoduché věci. Úplně normální nám přijde, že když chceme, aby naše tělo bylo zdravý a bylo pevný a dobře fungovalo, tak přece úplně logicky každý řekne, no musíš cvičit, nebo musíš chodit běhat, nebo musíš aspoň chodit na pravidelné procházky, musíš se zdravě stravovat. Prostě, když chci, aby moje tělo fyzicky teda dobře fungovalo, tak já mu věnuju čas a věnuju mu energii. Děláme něco podobného s duší? S naším psychickým zdravím? Přiznejme si na rovinu, že neděláme. A pak jsme velice překvapení, že se necítíme v životě šťastní, že nevíme, kdo jsme, že si nerozumíme. A mě, když chodí lidi na přednášky, tak já jim třeba poradím nějaký způsob, co mě jako zabralo v životě, jak jsem se začala probouzet a hrát sama sebe. A pak mi třeba přijdou zprávy a paní mi napíše, tak já jsem si zkusila, Sandro, sednout teda do meditace, nebo zkusila jsem si teda večer, jak říkáte, udělat si na sebe chvilku čas, popovídat si sama se sebou. No a tam ticho, nefungovalo mi to. A já ji napíšu, a kolikrát jste to takhle zkusila? A paní mi napíše, no jednou. Představte si, že přijde Boris do tělocvičny a řekne, naložte mi tady tu činku, jo, udělejte mi prostě, aby to mělo závaží 100 kilo, hned na poprvé, a bude se divit, že to nezved. Je to, přirovnám to k té krásné scéně ve Postřižinách, kdy vidíte, jak Šmicer dostane takový ty péra, že jo, natahovací. A je jich tam 5, myslím. Zkusí to a nejde to.
pak střih za nějakou dobu a vidíte, jak frér stojí u okna, hezky natahuje a pak je záběr ze předu a vidíte, že tu pružinu tam má jednu. On začíná postupně trénovat. Stejně tak, jako se prostě staráme o své tělo, aby dobře fungovalo, tak to stojí čas a energii. Stejně tak se musíme starat o svoji psychiku. Ale to nás nikdy nikdo neučil a nikdy nás na to nikdo neupozornil. A věřte mi, že když se začnete, vyčleníte si ten čas na sebe, abyste si třeba každý večer sedli a stačí fakt 10-15 minut sobě si věnovat a dát si třeba prostou otázku. Kdy jsem se dneska cítil dobře? A pokud zjistíte, že žádný takový moment nebyl, tak víte, že ten den bylo plýtvání časem, že něco děláte špatně. Jo? A když zjistím, že byl moment, kdy jsem se cítil dobře, tak je dobrý se potom zeptat, a proč jsem se cítil dobře, co se v ten moment dělo, co mi udělalo radost vlastně, z čeho jsem měl teda tu dobrou náladu. Jako, jestli chcete, aby se váš život změnil, tak začněte věnovat jako sobě čas, začněte rozprávit se svým, hledejte svoje božské já, svoje vyšší já, to je to též v podstatě, jo. A nevzdejte to po prvním pokusu, kdy máte pocit, že jste se o něco pokoušeli a nic se takzvaně nedělo. A když nastoupíte tady tu cestu transformace, připravte se na to, že první se odlupujou ty hrubý špinavý slupky a ty většinou vypadají jako boj, vypadají jako házení klacků třeba pod nohy. Ale věřte tomu, že všechny negativní věci, které se člověku dějí, tak se dějí proto, že se nevěnuje sám sobě, neví, kdo je, nevěnuje se své duši a je takto životem upozorňován. Změň úhel pohledu na život. Snaž se změnit svůj charakter. Jdi do větší laskavosti, jdi do větší trpělivosti. Buď v pohodě s tím, že třeba hned nechápeš, proč se ti něco děje. Jo? Takhle aspoň ve zkratce. Já to vnímám jako pozvánky právě, ty jsi o tom hezky mluvila, pozvánky do toho se zastavit, pozvánku do toho se zamyslet, protože máte jednoho člověka, který něco dělá a říká si pořád mám nějaký překážky, pořád něco se děje špatně a pak máte toho samého, nebo máte jiného člověka, který dělá to samý a říká, Ježíš, to je super, tohle se učím. Jo, tohle to je báječný, to jsem vůbec nevěděl, nebo tohle to chci zvládnout, jo. Tak to je taková určitá pro mě demonstrace toho, s jakým záměrem do čeho vstupujeme, jo. Pokud ten záměr náš je čistý v tom smyslu, že já cítím tu prospěšnost pro sebe, to, že naplňuju sám sebe a zároveň tu prospěšnost pro svět, čili nikomu neubližuju na základě toho, že něco realizuju, že něco demonstruju, vytvářím, tak pak je to samozřejmě všechno součástí toho příběhu. Jo? Jako spisovatel jsem teďka psal pro vás novou knížku Vědma. A taky se to pořád potkávalo s tím, že jsem, vlastně když jsme to četli i nahlas, jo? Nebo upravovali, tak to není tak, že jako spisovatel napíšete knížku, že prostě napíšete text a tím je to hotový. Ona ta práce přichází potom, když to je dopsaný, protože každá ta věta má obrovskou dynamiku a vy jako ten sochař vlastně uhlazujete. A to samé není jenom podle mě ve psaní, ale je to také, ať už děláte manažering, obchod, ať už děláte cokoliv jinakšího, strojírenství, jo, stavebnictví, tak se setkáváte s tím, že stále opečováváte skrze svůj záměr, prostředek toho, co chcete udělat. To znamená, vy demonstrujete ven to, co je vevnitř. Jo, v prvé řadě. To není naopak, že venek se demonstruje do vás. Jo. A já myslím, že to je prospěšný proces, který nás může obohacovat a může nám přinášet mnoho odpovědí na otázky. Takže tak. Líza Salender. Jaká zkouška by podle tebe měla potkat dnešní mladou a zhusta rozcapenou generaci, aby byla pokornější. Protože téma pokory, hele, toto bys taky měla co říct, viď, pokora. Já myslím, že ta otázka od Lízy je hezká, děkujeme. To je otázka, něco, co shrnuje nejenom teda k mladé generaci, ale celkově asi ke všem generacím a ke všem lidem světa možná, co se týká pokory. Jo. Já, když budu mluvit za sebe, tak já vlastně spatřuji velký, že mě hodně zajímá historie lidstva, a velký zlom přišel v momentě, kdy vlastně lidstvo upustilo od víry. Od víry, že je něco vyššího nad náma. A v momentě, kdy se začalo hodně vlastně, začalo to v době osvícenství,
začala hodně věda, začala mít převahu, ale což v pořádku, jako věda, to je úžasná záležitost, jo, co všechno jsme díky ní objevili, ale vlastně s tím přišlo hodně velké bujení ega. A já teda jako vnímám, že vlastně v momentě, kdy jsem se začala navracet k tomu, že je nějaký vyšší princip nade mnou, že já se pravidelně modlím, mám moc hezkou modlitbu od Lazareva, kde vlastně tam jde o to, že děkujete stvořiteli za to, že tady můžete být a že vlastně láska k němu a k vyššímu principu je pro vás to hlavní a že všechno, co se v životě děje, berete jako jim dané, stvořitelem dané nebo zdrojem, nazvěte si to, jak chcete, pro někoho je slovo Bůh díky katolické církvi trošku bylo zneužito, jo, ale a teď pozor, teď mluvím víra ve smyslu, že je něco vyššího nad námi, jo, teď nemluvím víra ve smyslu různých náboženství, jo, že vlastně děkuju tam stvořiteli za to, že všechno beru jako jim dané a přijímám to s láskou. A v momentě, kdy jsem se začala pravidelně modlit, tak s tím začala přicházet veliká pokora a veliká laskavost do mě. Začal se opravdu jako měnit můj charakter a můj způsob jako chování se v životě a reagování na situace. Ale sama si uvědomuji třeba, že když jsem byla hodně mladá, tak já jsem byla taky rozcapená. Byla. Já jo. Taky, vlastně, my jsme byli, jak to, jak já myslím, Pulp Fiction. To, já myslím, že to z části jako patří vlastně k tomu nezralému mládí a k tomu, že jako já vždycky říkám takový příklad, že opilá dvacítka pod stolem může být ještě roztomilá, když to začne žena dělat ve 40, opilá čtyřicítka pod stolem už je politování hodná a neroztomilá, jo. A takhle vnímám prostě mladí lidi, že to mládí sebou přináší prostě. Teď navíc si uvědomte, co se děje, jak jako člověk prochází velkýma hormonálníma změnama, nerozumí si, jo. Teďka chce být milován světem, takže se snaží upoutat pozornost a dělá to trošku stylem slon v porcelánu. Takže za mě, já když si uvědomím, jak já jsem se chovala v mládí, musím říct, že to není moc rozdílné od toho, jak vidím třeba, jak se dneska chová mládež. Pro mě pokora je to je velké téma, o tom by se dal povídat dlouho. A já to vidím v takové jednoduchosti ve finále, že tu pokoru můžeme, nebo já osobně, praktikovat každý den na třeba když si dám to rajče, nebo když potkám někoho na ulici a usmějeme se na sebe, jo. Nebo drobnosti, jo, velký drobnosti, že někomu něco spadne a já mám to privilegium to zvednout a podat tomu člověku. Pro mě to je dar, že to můžu udělat, že můžu někomu posloužit, jo. A to je pro mě ta pokora. Pokora je pro mě stav, který nelze vynutit zvenčí. Je to stav, který si zvědomujeme na základě vlastního života. A je to něco velmi krásného. Je to nádherný potkat pokorného člověka, který přijímá s pokorou každého a všechny a všechno. A tak mám třeba pokoru uloženou. Znám pár lidí, nebo věřím tomu, že ty lidi, co dneska potkávám, se tam mám co učit. Jo, i o té pokoře, je to krásný. Já si myslím, že tu mládež můžeme inspirovat tím, že my sami na sobě budeme pracovat a budeme nabírat velkou životní moudrost a budeme vůči nim v laskavosti a vlastně ukazování vlastním příkladem, vlastním životem, ukazovat jim, jak vypadá, když člověk jako se chová s pokorou. Jo. Myslím si, že totiž, když se podívám na lidi středního věku a starší, mě bude třeba za rok a půl pade, jo, tak zdaleka nevidím nějaké velké množství moudrých lidí. Vidím velmi frustrované jedince, kteří jsou vlastně nešťastní a tím pádem jsou velmi agresivní a pro mládež jako nejsou zrovna s velkým vzorem. Protože okřikovat jenom mládež, jako že toto nemáte a toto nemáte, to není žádné ukazování nějaké vnitřní moudrosti a laskavosti. Aspoň za mě tak to teda. Jsme takový moudrý. Tady. Jsme takové vědmi. Počkej, až se spotí za 5 minut, to přejde.
Tak jo, díky, že jste s námi, sledujete video, kde odpovídám na vaše otázky, které jste psali do skupiny Zákony bohatství. Díky moc, však odkazy máte pod videem i na Sandru. Sandra má svůj YouTube kanál, můžete se podívat a také tam najdete i poušť, pokud byste chtěli 7 nocí, to jsem chtěl říct, s námi na poušti, tak to zní docela jako... Jo, jako, 7 nocí. Hele, 7 nocí na poušti, 7 nocí na poušti. A kdybyste chtěli za nami, za beduíny, tak se podívejte a doražte, je to také dole pod tímto videem. Kurt Weissner. Mě by zajímaly rozhovory s lidma, které neznáme, které potkáváš na svých cestách a o kterých si ty sám myslíš, že mají co říct. Jo, tak to už tady taky podobného bylo, díky moc. Takhle se občas snažím udělat takový rozhovor a někdy mě píšete i dokonce do e-mailu tipy na lidi. A když se to tam nazbírá víc, tak mě s ním pomáhá vždycky Evča nebo nějaká prostě bytost, která mě vypomáhá na dálku, za což jsem velmi vděčný, protože bych to nedával v časovém pásmu, v kterým jsem, zvát lidi. Ale zveme opravdu všechny, jo? Že do té ankety, když tam dáte, tak my to zveme, jestli přijdou, nepřijdou, to už je na nich, to říkám ve všech rozhovorech. Furt to opakujeme všude. Už ty dva tohle, roky. Ty tohle děláš. To je třeba, no. Že jsi mluvil zrovna o ty Barbře, to si potkal v Tajsku, ano, že jo, no. Boom, jo. Boom. A takových hostů je opravdu víc, takže to se děje. No. A tak, takže díky za otázku. Jdeme dál. Další otázka. Marcela Klementová. Zajímalo by mě, jak to děláš, že zachováš klid, když děláš rozhovor s někým, jako je Pavel Novotný. Já to smažu. Tu otázku. No, víte, oni to jsou ve své podstatě pozvánky a já mám příležitost, teďka to nevztahuju na pana Novotného, dá se říct, že vesměs, veskrze ke všem lidem, s kterýma jsem kdy natáčel, protože už jich je 300, jsem koukal. To je 300 osobností, 300, si představte, že 300 různých osobností v době pandemie to byly z tohohle tábora, z tohohle tábora. Jo? Teďka to jsou z tohohle tábora, z tohohle tábora. A je jasný, že tím, jak fungujeme online, že nominujete více lidí, který nevidíte v mainstreamu. Takže tam prostě vzniká větší poptávka po lidech, který třeba tolikrát nemáte tu příležitost slyšet, i kdybyste si přáli vědce a tak dále. A ten klid, já to nemám závislý na hostovi, že bych měl tohohle hosta, cítil se více v klidu a pak měl tam toho hosta, cítil se více nervózní. Pro mě to je pozvánka sledovat, jak se cítím obecně a s hostem to nemá nic společného. A já jsem to říkal i na retreatech, když jsme byli na Sri Lance, tak já si třeba i během rozhovoru kolikrát mantruju, jo, že mám mal buddhistický a já si prostě mantruju, protože ví to, že v okamžiku, kdy já jsem v klidu, tak i ten host se uklidní a nemá takovou potřebu bojovat. Jo, třeba u rozhovoru s panem Novotným bylo zajímavé, že on opravdu přišel v takové bojové nátuře a začal třeba na mě něco, ani to nechci opakovat, protože mě to nepatřilo, ale zkusil poslat takový jako šípy otrávený a já jsem vnímal tu energii a tak jsem si to jako zpracovával ve smyslu, věděl jsem, že se mě to netýká, protože vím, kdo jsem a jednoduše jsem si mantroval a přál jsem mu všechno dobrý a všem lidem, kteří to sledovali a aby je nezasáhl ten otrávený šíp, který třeba byl vyslán. A to bylo mé přání. A na druhou stranu to byl jeden z velmi zajímavých rozhovorů. Zase ten host říkal něco jinačího v tom klidu, v tom poklidu měl více prostoru, takže třeba i řekl věci, které vás zajímaly, proto ty rozhovory dělám. A takhle to je u všech hostů vesměs. Takže jestliže jsem na vás působil klidně, tak děkuju. Občas jsem si to zpracovával taky, protože těch otrávených šípů bylo víc. A viděl jsem, že nejsou určeny pro mě, takže jsem tam jako jenom tak jako byl a rozdýchával a dýchal a mantroval. A tak, no víte, ono, vy nemusíte přijmout dárek. Jo, to prostě lidi nám vysílají dárky a můžou to být dárky, které jsou prošlý a můžou to být dárky, které jsou čerstvý. A jenom na každém z nás za to přijmeme, ten dárek. Takže já jsem se rozhodl třeba nepřijímat některé dárky, protože jsem věděl, že nejsou s mojí jmenovkou. Jo, tak tam prostě zůstali ležet. No. A já obecně tu kontroverzi, mnoho lidí říká, nebo já to říkám, že jsou kontroverzní ty rozhovory, ale ono ve finále, já jsem nad tím přemýšlel, mě došlo, že co to je kontroverzní, jo? Mm-hmm.
Co to je kontroverzní? Jako určitě, kdybych říkal vám, že jsou unifikovaný, představte si, že na Seznamu CZ vám řekne reportérka, tady máte unifikované rozhovory a všechny na jedno brdo a zeme sem propagandisticky jenom tyhle lidi. Jo. A proč bych já měl říkat, že jsou kontroverzní? Čím? Jo? Ve finále jsou to názory, jsou to úhly pohledu a je na každém z nás, aby jsme zvážili, zda je to prospěšný nebo neprospěšný, co ten člověk říká. Abychom nad tím přemýšleli a debatovali. Jo, to je důležitý. Nad tím debatovat, diskutovat, co souhlasit, nesouhlasit. A tak si myslím, že je to zdravý prostě, jo, na tom YouTube. Já nechci dělat žádnou bublinu sociální vyloženě. Je to zdravý, ale mě to velká škola. Já jsem si vzpomněla teď zase na toho Berta Hellingera. Já, to je člověk, který vymyslel, byl to kněz, pak odložil kněžské roucho a dělal psychologii a vymyslel rodinné konstelace. Aha. Určitě jste je někdo podstoupili. A on napsal moc hezký dopis o tom, co je život. Má to dvě stránky a jeden z těch řádků, co tam je, život ti bude posílat do cesty nepřátelé, dokud nepřestaneš reagovat. Hmm. To je, myslím, velmi moudré. Hmm. Jo. To je ono. To je krásný. Ilena Nová. Při všech těch setkáních a přátelstvích máš ještě místo na lásku, osobní, touhu po druhé polovině, na rodinu a případně děti? Tak tato otázka se začala v poslední době množit. Tady jsem měl lidi i na retreatech a víte, já když jsem začal cestovat, tak jsem si některé věci zvědomoval a některé věci jsem si nastavoval pro sebe. A já se rodině nebráním do budoucna ani dětem, nicméně v tuhletu chvíli to necítím jako svoji cestu nebo poslání, protože jednak si myslím, že ta moje duše ještě je připravená putovat, je připravená ještě poznávat. A druhá věc je ta, že taky jsme se o tom bavili se Sandrou. Hodně se lidi myslí, že se Sandrou spolu chodíme, nebo že spolu chrápeme, nebo že tak. A my jsme přátelé, jsme si velmi blízcí, jsme duchovní rodina, říkáme to všude a je to takový zajímavý sledovat ty reakce lidí. Nicméně pro mě třeba i navazování vztahů nějakých intimních je určitým způsobem, jak to říct, zvažoval jsem to a říkal jsem si, jestli třeba si udělat někde tamhle, víš co, jako takový ty. A pak mě došlo, že to je svým způsobem nespravedlivý, protože tím, že cestuju dál jako pirát a námořník, tak někde nechat duši, která mě miluje a kterou já vytvořím hluboký závazek lásky, tak mně připadá, že v tuhletu chvíli není ta moje cesta, protože vím, že láska je určitým způsobem o tom vzájemném učení se a ještě mi nepřišlo mi do cesty nikdo, s kým bych se na tu cestu úplně vydal naplno, takže nechávám to volný. Já sám osobně se nějak necítím osamocený, mám kolem sebe skvělý lidi. Jo. Víte, ono mnohdy mně připadá, že lidi, já jsem se vydal do té samoty, když jsem byl v Indii, tak jsem byl v ašrámu, pak jsem zase byl zalezlej někde a byl jsem tam hodně sám. A čím více lidi sledují, jak si povídají o vztazích, jako někoho máš, někoho nemáš, jsi single, to nejseš, tak oni se mi zdá, že to někdy berou jako určitý handicap. Jo, jakože, jo. Ale ty někoho nemáš, to je divný, ty musíš být určitě večer žrát bomboniéru, koukat na Sex ve městě nebo seriály a jsi nešťastný. A já toho vlastně moc nerozumím, tomu modelu, protože pro mě je láskyplný setkání třeba tady s Edím, jo, co tady leží, to je pejsek, nebo když potkám přátele, když potkám rodinu, když potkám cizí lidi, s kterými se mohu poznat. Pro mě ta láska už dneska není o tom spát s někým, nespát, jsme, jo, ve vztahu, nejsme ve vztahu. Celý se mi to tak jako hezky rozmělnilo a myslím si, že zažívám nejvíc láskyplných vztahů ve svém životě v posledním roce, bych řekl. Jo, že se to jako otevřelo a nemám pocit nějaké samoty nebo osamění nebo si tohohle. No, my jsme na Sri Lance v rámci toho programu pro lidi, tak tam bylo taky setkání s buddhistickým mnichem, Bantu, který říkal úplně nádhernou věc. Říkal, víte, největší dar v životě je být někomu dobrým přítelem. Buďte někomu dobrým přítelem.
dobrý přítel je člověk, u kterého víte, že neprozradí vaše tajemství, je schopen vás vyslechnout a když je třeba, tak dát dobrou radu. A já třeba to mám podobně jako Tom, na mě taky furt se divně dívali, že jako teda nemám nějakého toho stálého partnera a tu rodinu a tak a přesně se na mě koukají, jsem jako chudera, která nemůže být šťastná. Ale ty nemáš 3 děti. Nechci být s náma na Vánoce. Po 40 se už jako lidi přestali ptát, protože už jim to bylo žinantní, už jel takovej ten model. Ty vole, už se jí neptej, to už musí být fakt strašně, když se jí na to ptáte. Mezopotámie, přestaňte se jí ptát, je to jako trapný. Jo, jak to máš? Mezopotámie. Řekl, že už mám tu mezopotámii, čímž myslím menopauzu, dost mě to pobavilo. A já za sebe můžu říct, že mám pocit, že lidi, kteří hledají tu druhou půlku a mají pocit, že bez ní nemůžou být šťastní, tak prožívají ve skutečnosti velký pocit osamění a myslí si, že když přijde někdo zvenku, takže jako tu jejich osamělost je jako zaplní. Takhle to vůbec nefunguje. Hledejte si dobré duše okolo sebe a já opravdu, já jako zjišťuju, že nemám problém být bez partnera, ale potřebuju k životu mít dobré přátele. Bez těch si teda život asi neumím představit. Deně Hrníček, ti dám čaj. Děkuju. Jo. Ti dám čaj. Jo, tak jako můžeme tady v té naší České republice a na Slovensku tohle rozvíjet? Prostě mít rád jako lidi kolem sebe. Jo, bez nějakého formátu. Jo. Já myslím, že to je... Že to je hezký, no. Tak jo. Díky moc za krásné otázky. Na další. Olga Kavanová, které z tvých rozhovorů byly pro tebe nejpřínosnější a byl nějaký, po kterém se cítil vyčerpaný a už bys ho třeba nechtěl opakovat? Nejpříjemnější. Jo, nejpříjemnější. A počkej, to jsem byl vyčerpaný, jo. Počkej, jsem byl vyčerpaný. Který byl nejpříjemnější a který byl pro tebe byl jako nejvíc, že se cítil urvaný po tom rozhovoru? No, každý za Sandrou. Samozřejmě. Vyčerpávající. Naprosto vyčerpávající. Je prostě stíhačka, Sandia. Nejpříjemnější. Každý je něčím zajímavý. To říkám pořád a ono to zní diplomaticky, ale není, protože já se v každém rozhovoru něco učím. Některým dokonce až posléze, třeba po roce, mě něco dojde. Jo? A vyčerpaný... Taky myslím, že ne vyloženě. Když jsem třeba dělal více rozhovorů za sebou, že třeba jsem přednatáčel 3, tak jo, pak jsem, že jo, když jsme byli v Thajsku, tak já, hotovo, natočeno, jo, tak jsem se tady zapotil, ale, no. S tím lámou, ne, když jsi strávil tu noc. Jo, s lámou, to mi přijde vtipný, jakým jsi byl nastavený, ale to se během toho rozhovoru asi upravilo, veď. Se během, no on je to řekl předtím, já jsem měl rozhovor v Nepálu s lámou, já jsem mu poprosil, aby tam tehdy Cering, který nám to i přeložil, takže díky ještě takhle na dálku všem bytostem. A já jsem jenom abych to zkrátil, no to je docela příhoda na dlouho, já jsem to někde i vyprávil, ale noc předtím vyplavený stán, poslali mě do chrámu, tam jsem spal na nejsvatějším místě, největší deprese, přišly mě výčitky, totální breakdown, nechutenství, přemýšlení nad tím, koho jsem zranil ve svých 16 letech křivým slovem a tak dále. A pak jsem měl rozhovor s lámou, ten den přišel ráno a... Já jsem byl totálně nejvíc v kraši, co jsem kdy byl, před rozhovorem, to je pravda. Ale totálně v kraši, deprese, nechutenství, říkal jsem si, ty jo, zasraný láma teďka, tady jsem byl tady. Pardon. Ale já se teďka vracím do toho nastavení, jo, do toho, v jakém jsem byl rozpoložení. To bylo 2 roky zpátky asi už, jo. A on se na mě podíval a řekl, you, it's good. To je dobře, protože teď víš, co ty lidi prožívají, když budeme natáčet, takže si s nima spojíme, jo? A já, ano, zase vyšší vědomí, láma má pravdu, takže to nepřišlo to jen tak pro nic za nic, no. To bylo srandovní. A natočili jsme ten rozhovor, ještě jsem vám dal odkaz dolů po toto video, můžete se podívat a má to asi 40 minut a je to fakt jako dobrý rozhovor, no. Pěkný. Je, pozvadnej. Jo. No, pryč. Takže jdeme na další otázku. Kai Ikiru, jak bys chtěl prožít den, kde by to byl poslední den tvého života?
Mám stejně jako teď. Mám to stejný. Stejný, takhle. Značka ideál. Značka ideál. Jo, v jednoduchosti je síla. Ten život už žiju tak, abych mohl umřít každý den. Dagmar Veselá. Tomáši, zdůrazňujete, že vás politika nezajímá. Nicméně si myslím, že to při všech rozhovorech s různými lidmi ani nejde. Jde to? Jo, jde to? Já s nima můžu dělat rozhovor, až se to nezajímá. Protože ty s nima nějak nepolemizuješ, ty prostě se zeptáš, položíš jim otázky, které vy napíšete a necháš toho hosta v klidu mluvit, ať se vyjádří. Tak. A vy, abyste si mohli vlastně v klidu utvořit svůj názor. Tak, jo. No. Takže jo, ale jako je pravda, že tím, že to slyším, třeba když jsem zrovna v Malajzii, že kde řeším něco úplně jinakšího, tak mě to vtáhne trochu do toho, co se děje v Evropě, jo. A nad tím přemýšlím, rozmýšlím. A dojde ti, že jsi rád, že jsi v Malajzii zrovna. No. To je taky taková lichá představa, že čím dál se, ještě méně se tě to týká. Ale je pravda, že to kolektivní nastavení mysli, prostě když se někde, kde lidi praktikují meditace, a modlí se, a rozmlouvají se zdrojem, s pramenem, s Bohem, chcete-li, tak tam to kolektivní nastavení myslí jinačí, než když třeba na Václaváku všichni řeší, jestli vyhodí z práce a jestli by měli říkat své názory na hlas, jo, tak to je jasný, že to v tom kolektivním nastavení v tom místě to trošku vibruje jinak, jo. A to vnímám, jo, to jako jo. Ale politika opravdu, já to mám, to je starý svět. Pro mě politika je starý svět a je to pro mě takový ten poslední záchvěv a snaha udržet hierarchii něčeho, co... Ale to říkal Seneca, kdyby volby mohly něco změnit, tak už je dávno zrušej. Nebo to říkal Cicero, jo, někdo z nich. Kdyby volby mohly něco změnit, tak už to dávno zrušej. Takže já si nemyslím, že nám politika a přinese štěstí na úrovni individualismu, na úrovni jednotlivce. Já si myslím, že jednotlivec může přinést štěstí všem skrze sebe. Jo? Jako když se dneska podívám na politiky, tak já bych třeba s nima neměl potřebu si jít sednout na čaj. A to mě stačí pro mě. Jo? Jako nemám potřebu si s nima. A zajímavé je, že třeba když je někdo úspěšný podnikatel nebo neúspěšný podnikatel nebo strojírenství dělá, tak já se na něj podívám, mám chuť si s ním povídat. Jo, mám chuť se třeba zeptat, ale mám pocit, že teďka ne u toho, jako co je. Ani tam zleva, ani zprava. Jako o čem bych si s ním povídal? Já bych jenom mlčel a koukal na ně, já nevím. No, jdem dál, politika. No, chceš tomu něco ty doplnit? Ne, mě ty hry mocných taky přijdou v tuhle tu dobu, kdy jako procházíme fakt transformační dobou, tak mi to přijde přesně, že to už je tak mrtvá stará energie. Už to jenom tak jako dodejchává, no. Dodejchává. Mě ještě vlastně fascinuje, že se tam... No, vlastně nefascinuje, to je... Muž, co sázal stromy. Víš, jak on šel a prostě sázal ty stromy a nečekal na svolení politiku tak, a na povolení. No dobrý, jdem dál. Kai Ikiru, dokázal bys vyjmenovat 3 své špatné vlastnosti a říct, co bys na sobě chtěl zlepšit? To můžu říct já. Počkej. 3 špatné vlastnosti na mě. Já vím, asi jednu vím. Mám ještě snahu někdy do něčeho kecat. To jsme měli my. Jo. Jako, že někdy si myslím, že to dělám pro dobro toho člověka, ale pak odhalím svoje ego. To jsem se ti přiznal, třeba na Sri Lance. A ty jsi mi řekla, že to bylo jako fajn, ale já jsem ho tam vycítil, to ego. Jo, že jsi měl potřebu poučovat. Ano, poučovat. Ale víš, proč se to zase dělo? Proč? Protože to je můj program. Já jsem taky zjistila, že vlastně, když někdo poučuje, mě to strašně startuje. Jo. A pak pro mě bylo nejtěžší přiznat si, no protože to sama děláš. A sama to na sobě nemáš ráda, když se ti to přehoupne do poučování. A proto tě to tolik startuje, když to vidíš u někoho jiného prostě. Jsme to nastartovali si to vzájemně. No. Tak ještě... Myslím si, že někdy věci, které bych mohl pořešit dřív, nechávám plynout.
ale jsou to věci, které vím, že to není v tom energetickém působišti pohoda, ale je to něco třeba jako někomu předat, jako informaci. To si myslím, že třeba není úplně něco, co bych jako teďka vítal, když to tak je. A pak ještě něco? Nepořádek. No jo, ale tak to děláme pořádek. Každý má jako něco. Chaos, jako občas máme věci, že? To jo, ve hmotě, ale jako mě to vlastně ve hmotě jako, mám chaos. A na to si jako zas, rozumíš, pořídil, jakože třeba, když teď spolu spolupracujeme, tak se to jako Tomáš dobře vlastně zařídil, že já, jak jsem ten berán, tak já zase mám ráda všechno, jako tam, jak to mám být, a Tomáš se s tím tak jako dobře veze. Ale tím, že já jsem žena a on muž, a i když jsme kamarádi, tak vlastně mi to přijde úplně jako přirozený. Já zase třeba bych v životě neměla ten podcast na internetu, protože jsem na techniku úplně nemožná, jako žena, úplně nemožná. Já jsem prostě umělkyně, jo. Národní. A děkuju ti. A o to se mi vlastně stará ten Tomáš. A já jsem za začátku měla jako veliký výčitky, že jsem měla pořád pocit, že obtěžuju, jo, že jako to mě neobtěžuje tě, že já to jenom natočím to video, ale ty mi ho dáváš na internet, upravíš mi ho, jo, všechno tohle. No a xkrát mě musel Tomáš vlastně přesvědčovat, že ne, prosím tě, buď v klidu, mě tohle to jde, já to mám rychle. Mě to baví. Jo, a mě to baví. No, takže, jako, takže já zase to beru, že... Na pohodu, na pohodu. Tomáš prostě je schopný chodit 14 dní ve stejný košili, no tak já mu ji vyperu, aby to bylo příjemné se s ním setkávat, no. Já jsem zastánce přírodní krásy. Mhm, výborný. No, bez mejdlu. Ale já jednou udělám svoji kosmetickou značku, která se bude jmenovat, ty seš ty, a v tom, jak je ten parfém, jak je ta lahvička, tam bude voda. No, tam bude třeba jenom voda, nebo... No jo, doplňuje se to, no. Tak jo, díky moc za otázku. Skoro mě rozsekala. Dagmar Veselá. Jak hodně jsou pro vás vyčerpávající rozhovory s lidmi, s kterými nesouzníte? Nejsou. Protože já s nima souzním. No. Jsi odpověděl vlastně už předtím tam. Já s nima souzním. Jako můj primární záměr je se potkávat s bytostma, lidskýma, a každý má jinačí příběh, takže já s nima primárně souzním. A to, že nesouhlasím, neznamená, že nemohu přijímat. Jo? To, že s někým nesouhlasím, neznamená, že ho nemohu přijmout. Jo, tady mi připadá, já jsem se nesmál, já nevím, no. Já třeba vůbec nechápu, přátelé, jak u nás, v této zemi a na Slovensku, vůbec může fungovat energeticky a principiálně obava z toho, že přijdu o práci, když řeknu svůj názor. A nebo jak jako šéf, říkám to na té úrovni toho vědomí, jak se to mohlo stát a jak se to tam dostalo, že na úrovni nějakého kolektivního vědomí je nějaký člověk, který se říká šéf a vyhodí mě za to, že se mu nelíbí moje názory třeba na politiku nebo na zdravý životní styl nebo na to, jestli jsou transexuále nebo nejsou. Pro mě, a teďka to říkám s veškerou úctou a respektem, je to úplně mimo koncept, mimo chápání a no, jdem dál. Jo. Jdem dál. No, doufám, že to pomine, tyhle ty věci, co nejdřív. Jana Konopčíková, co se v životě nejvíce stydíš? Co jsi udělal nebo řekla, vrátil bys to zpět? Nejvíce stydíš. Já nevím, když si prdnu. Co stydíš, když si prdneš, jo? Je před jedma, co neznám, když si prdnu. Tak to máš dobrý. To je super. Já už před tebou prdím, no. To už jsem v pohodě. No, ale už se za to nestydíš. Jako. A ty přede mnou taky prdíš. Já se za to taky nestydím, to je zdravý. Tak krásně zdravý. To se stydím, když prostě já nevím. Teďka někdo určitě u monitoru říká, tak to už máte skutečný vztah. To se tak říká. Jo. Před sebou prdíte? Jo. Tak to už máte skutečný vztah. To je asi ono. A nebo jako za co se stydím? Si myslím, že jako není, že jakmile se v životě za něco stydíme, tak s tím nemůžeme jako nic dělat, protože děláme, že to není. Jsem se naučila se za nic nestydět. Já si nemyslím, že něco jako, že je to, že prostě něco, nějaký chování nám ukáže, že máme nějaký program
a že bychom na něm měli pracovat a změnit ho. Ale to si to musím přiznat, že mám nějaký problém, jo. A ten si, to si nemůžu přiznat, když se za to jako stydím a jo, tak to vytěsňuju a dávám to, jako, že to není. Jo. Hmm. Snažím se to jako trapně rychle jako nějak jako přejít a to. No, pak s tím nemůžu nějak pracovat. No. Nestyďte se za nic. Nestyďte se za nic před sebou. Když vidíte, že je něco, co vám budí stud, tak se naopak na to ještě jako podívejte, zaměřte se na to. Proč to ve vás budí stud, proč se za to stydíte a co s tím můžete dělat. Hmm. No jo, tak jo, díky moc. Ještě zodpovíme pár otázek. Bral jsem to postupně, bylo jich tam asi 50, takže jsem vzal ty, co měli nejvíce hlasů. A když pokud byste chtěli teda za náma někam přicestovat, koukněte pod video, je tam 7 nocí na poušti s Beduíny se mnou a se Sandrou, je to potažmo prosinec leden, takže se s náma můžete odpojit krásně. Těšíme se na vás. Další otázka. Kai Ikaru, jaké máte oblíbené filmy, hudbu, knihy? Tak. Ježíš, těch je opravdu hodně. Ale já teda řeknu, protože ty otázky některé se točily kolem i politiky, co jste se mě ptali a tak, tak já to možná stočím teďka k tomu. Aby jsme pochopili, jak funguje politika, stačí se kouknout na House of Cards. Mm-hmm. Tam vlastně pochopíte, proč já to třeba tolik nehrotím, protože to opravdu je, jak to řekla Sandra, záležitost, která bere čas a jediný její smysl je brát čas a energii. Takže House of Cards, doporučuji se podívat a pokud vás zajímá, jak fungují média ve spojení s politikou, tak se podívejte někdy na Boj o moc. Je to na HBO, je to seriál, je to o obrovském mediálním magnátovi a tam je to, jak se ohýbají třeba i volby a předvolební výsledky, jak vlastně ty média potřebují třeba něco nebo ty lobbysti. A pozitivní, já se poslední dobu často vracím k Alchymistovi. To je úžasný, no. To je super kniha. Proroka sebou vozíš. A proroka mám proroka rád. A proroka mám rád. Lazarev je úžasný, co říkala Sandra, tak jsem četl části. Je toho opravdu docela dost. No. Mám rád Exuperyho, že jo, Citadela je krásná. No, Exupery je celý skvělý, ten je nejoblíbenější spisovatel. No. A filmy? Máš nějaký co otevřít na film? No filmy, to já tě vzdělávám, že ti pouštím starý dobrý filmy. Vericha, no. No, spoustu prostě, protože já ty moderní filmy moc jako nemusím, takže já se snažím, tím jak je to moje branže, že původní herecka, tak svého času jsem to hodně sledovala a myslím si, že dřív se točily úžasný, hluboký, krásný filmy, měly dobrý scénáře. A takže se snažím Toma s tím trošku seznamovat a pouštět mu věci a vždycky jsem nadšená, když mu pustím něco, že je úplně jako wow. To je super, no. Tak jako hezký filmy. Kubika jsme koukali, že? Třeba. Mm-hmm. Petra Pavlíčková. Víte co, ještě nám možná napište vy lidi, jaký knížky a filmy doporučujete v poslední době. Jo, co vás třeba inspirovalo, tak napište do komentáře. Díky. Ahoj Tomáši, co pro tebe znamená domov? Kde nejvíc cítíš jsem doma, děkuji. Všude, kde mi je dobře. Všude, kde se cítím dobře. A protože se cítím dobře víc a víc sám v sobě, tak ten domov nacházím snadněji než kdykoliv předtím. Tak jo. Další otázka. Jste mladý, máte představu, jak dlouho povedete tento způsob života? Dagmar Veselá. Díky za otázku, Dagmar. Nevím. Zatím nevím. Tak uvidíme, co se bude dít. Já si spíš myslím, že ty teďka přecházíš na tu cestu toho dobrodružství, veď? No, mně se zase vrací to, jak jsem od těch 16 stopem se jezdila celou Evropu a já jsem opravdu hodně cestovala, dejme tomu do nějakých 25, pak jsem začala budovat jako intenzivně hereckou kariéru a to jsem se vlastně tady připoutala. A teď vidím, jak to vlastně opouštím, protože mě to vede do přednášek, do právě těch retreatů, práce s lidma, terapie a vlastně mě to, najednou mi to dovoluje cestovat, takováhle práce. A ono, když s náma někdo odjede, takhle třeba to, co se dělo teď na ty Sri Lance, to bylo úžasné, protože mě se taky jeden kolega ptal, prosím tě, co to jako je, že s těma lidma to s nima nemůžeš pracovat v České republice, to je musíš odvíst, říkám, víš. Ano, když ty lidi odjedou někam do exotické země, respektive jde o to, že se vylomí z toho prostředí, kde na ně působí všechny ty staré energie, jsou tam v kontaktu s těma lidma, s kterýma mají ty programy a řeší ty věci, tak když najednou na 10 dní odjedou někam hodně daleko, tak mají klid,
jsou odpojení od tohoto a mají klid na sobě pracovat. A za těch 10 dní to, co já jsem viděla, s čím tam lidi přijeli, jak rozbitý bytosti, a po těch 10 dnech, jak odjížděli, zářili jim oči, někteří z nich prošli velikou transformaci. Neříkám, že všichni, každý to má nastaveno jinak, jo. Někdo jenom přičuchal, zase se vrátí do starých kolejí, ale spousta z těch lidí, z těch bytostí prošla velikou transformací a i nám teď píšou, jak se jejich život opravdu změnil. A já přesně vím, že je to díky tomu, že zaprvé byli ve skupině více lidí, kteří na sobě pracovali, takže ta energie se okamžitě znásobila. A za druhé, že to bylo tím, že nebyli večer po semináři, nepřišli domů a nebyli konfrontováni s tím starým světem, který vlastně nezvládají. Jo, co k tomu dodat? Dagmar Veselá, jak vypadá váš běžný den a co vás na takovém způsobu života nejvíce těší a je něco, co vám vadí? Běžný náš život. Tak staneme ve 3 odpoledne, ne? Ty. Co pojede? Jdeme krapku, ty jo, ne? Co? Pivo. Otevři mi pivo. Pustí si televizu. Pustíme seriál, ne? A v 10 večer si vzpomeneme, že máme něco urobit. No. Ne, tak já nevím, vždycky to je jiný. Vždycky je to jiný. Každý den je jiný. Každý den je jiný. Dobrodružství. Neustálý dobrodružství. Je to neustálý dobrodružství. Jana Nagyová, jsi velice klidný, ale je něco, co tě opravdu zvedne tlak? Ne. Kafe mi zvedne tlak, jestli dám. Kafe, protože ho nepiju normálně. To mě fakt zvedne tlak a co mě pak zvedne tlak? Co mě zvedne tlak? Co mě nasere? Viděla jsi nasranýho? Viděla jsem tě jako maximálně trošku jako rozrušenýho. Ale to bylo vidět, že se ti pročišťují nějaký programy, ale ono právě, když člověk se sebou pracuje, on to jako velmi rychle rozkryje a jako začne se v tom i jako tak jako veselení pát v tom, co se mu děje, protože ho to zajímá. Jo, to je právě ono, že když pak už člověk začne každý ten den brát jako velký dobrodružství a jako obrovský dár, že tady může ty věci prožívat, tak ono se pak toto neděje, protože když se dostanete do konfliktní situace, za prvý se to teda člověku začne dít úplně minimálně, a když už se to vůbec stane, tak je to spíš třeba, že přihlíží konfliktní situaci, okamžitě má potřebu jako analyzovat, vlastně je to zajímavý, jo. Úplně je k tomu normálně pozitivní přístup, je to něco úplně jiného. Takže pak to nevním, jo, já třeba když zjistím, že mě něco jako rozhodilo, to tak já už z toho mám srandu a říkám, a teď hledám, co v tom bylo, že tě to rozhodilo. Aha, ono to udeřilo na nějaký tvůj program. A je to pro mě vlastně nádherný jako objevování, no. No, takže jo, no, je toho míň a míň. Energie, cítíš díky cestování svobodnější, cítíš se než při pobytu v České republice, nebo je pro tebe svoboda vnitřní stav, který není závislý na tom, kde zrovna jsi? Je to vnitřní stav, jo, opravdu vnitřní stav. A... Mozecká otázka. Krásná otázka. Vnitřní stav. Dneska už to je vnitřní stav. Můžu jet tam, můžu být tady, nemusím. Mě tady dobře, jako víte co, oni lidi si myslí, že v České republice, že já jezdím, protože jsem ten punk, jo, ale mě je tady fakt dobře. Mně se tady líbí, akorát prostě některé věci pořád, jako, nebo nerozumím některým věcem, to je to, co jsem vám říkal před chvilkou. A to taky protože jsem nikdy nebyl zaměstnanec, jo, kloudně. Takže nerozumím tomu, že jako zaměstnanec, když řeknu někde na cígu s někým, já si myslím, že to je takhle, a nedovedu si představit, že by přišla nějaká osoba, která by mi řekla, hrozí vám vyhazov. A já bych třeba, rozumíte, přerovnával poličky. A já bych se zeptal asi, jako jak souvisí to, že věřím v to, že jedu lepší než lípa, to, že budu vyhozený, když vám tady přerovnávám kredenc. Jo, rozumíš mi? Jo, rozumím, no. A, tak jenom to mně přijde jako takový úsměvný asi, zvláštní. Ale jinak, no, cestování. Ono, každý z nás cestujeme. Někdo cestuje každý den 2 kilometry do práce a chodí pěšky a někdo prostě procestuje celou Kambodžu a Vietnam. A přitom ten, kdo chodí do práce každý ráno pěšky, tak má třeba kvalitativně pro sebe mnohem smysluplnější zážitek,
než ten, kdo procestoval celou Kambodžu. No, to ve vnitřním nastavení. Já si pamatuju, ano. Tomu asi budete rozumět, takový ten stav, že když jsem dělala v životě věci, které mě vlastně nebavily, nenaplňovaly, anebo stačilo, že tam byl část nějakých povinností, které mě netěšily. A já jsem pak po tom roce si naplánovala tu dovolenou. Teď člověk jede na tu dovolenou, takže si dovolí, že se uvolnit. A asi znáte ten moment, kdy se blíží konec té dovolené a vy se začnete cítit nesví, protože se vám nechce zpátky do toho koloběhu a dělat ty věci, které vás nebaví. A já v momentě, kdy jsem svůj život prostě si striktně řekla ne, už prostě bez kompromisu, nebudeš dělat to, co tě nebaví a už dělám jenom to, co mě baví, tak první, na čem jsem to poznala, že to opravdu tak je, že jsem odjížděla z nějaké dovolené a vlastně mi to vůbec nevadilo. Jela jsem domů a už jsem věděla, že tady budu dělat jenom věci, ale které jako mě těšejí. A vlastně jsem najednou neměla vůbec problém odjet z té dovolené a těšila jsem se domů, protože jsem věděla, že mě nečeká nic, co bych nechtěla dělat. No, jasně. Krásný. Díky. Dneska tady máte vzácného hosta. Někdo přijde ještě? Martin je tady. Martin! Že to máme live, protože to je hrozně auto-meditativní. Vy mluvíte tak krásné věci. Jo, krásně říkáme. Máme tady ještě kamoš. Máme tady ještě kamoš, co hledá pracu. Kamaráda. Tak on se inspiruje teďka. A jeho pejska tady právě. No, no tak jo, jdeme dál. Je to autentický zatím, Marťas? Je to moc autentický. Jo, je to autentický. Tak jsem si vlastně... Ne, jestli to nehrajem něco, víš? Já se jako celou dobu snažím jako pracovat a ignorovat, ale ne. Nejde mi pracovat, protože jedna myšlenka mě furt ustavečně ruší. A to je ta, já jsem strašně šťastný za lidi, který mám ve svém životě, protože to, co jako vykládáte, kým jste vlastně, to je nádherný. Krásný, jako. A spousta otázek jsou jako záludný, lidi by prostě chtěli i konkrétnější odpověď, která někdy by zavaněla být třeba i zlým. A vy to tak krásně vždycky otočíte jako rozsvětla a dáte tu pravou radu, že to je prostě neskutečné. Martin, je tady hodný. Můžeš tady u mě ještě chvilku bydlet, Martine. Jo, my jsme všichni cigáni, my nemáme kde bejt. Sandra založila osadu pro všechny nový lidi z nového světa, já vám, cigany. Já vám povím, co se děje. A to říkám ze srandy, já můžu. Můj dědeček byl, prosím vás, abyste věděli, když já to řeknu. Gypsy. Tak já jsem z části gypsy, protože jsem zjistil, že můj dědeček byl taky gypsy z části. Teďka, takže já to říkám z lásku. Povím vám, jak to přesně jako funguje. Já jsem typ, který, jak jsem beran, berani mi budou rozumět. Já mám ráda věci na svém místě, jo? Takže jo, přesně vím, kde co je a tak. A protože je to ulpívání, a už jsme mluvili o tom, že to ulpívání vlastně, jo, že není dobrý, takže nám vždycky přijde do cesty něco, co nám to jako rozbije, učí nás to neulpívat, takže finále je, že já tady ve svém bytě, který má 30 metrů čtverečních, je to opravdu jedna místnost s patrem, tak já tady v současnosti mám tady Toma, mám tady Martina, mám tady Martinova psa a jsem tady já. A můžu vám říct, že maringotka hadr. A když jsme tady byli také druhý den, jsem si ráno dávala studenou sprchu v koupelně a než jsem si tu sprchu dala, tak jsem si musela umýt umyvadlo od těch fousů oholenek, že jo, od kluků, ty věci a tak. A já jsem v té sprše normálně dostala záchvat smíchu. Úplně obrovský záchvat smíchu, to Mark mě slyšel, protože mi došlo. Já jsem zrovna kakal na to. Ono tam, to je totiž ta stěna, je hrozně úzká a ono vlastně slyšíte to, co dělá v koupelně ten člověk a zároveň ten, co je v koupelně, slyší, co vy děláte na záchodě. Protože na záchodě většinou třeba... Tak ona slyšela jak. A já jsem slyšel ty, jak se chechtáš. Já měla strašný záchvat smíchu, že mi přesně došlo. Jak mi tohle přišlo do života, tak frajerko, tak ty máš ulpívání na tom, že víš, kde věci leží a to, tak teď ti tady pošleme do bytu dva chlapy a nebudeš vědět vůbec, kde co je. A to se přesně děje a já to vlastně jenom přijímám a učím se v tom fungovat a být v pohodě, nebýt v nervu. A jako někdy se daří být někdy hůře. Víte, co tohle to znamená? Víte, co tohle znamená? To je jako, teďka neříká úplně pravdu. Ne, víte co, ona Sandra vždycky... Když jako o tom říká, tak ona říká, já jsem v pohodě, já jsem se vymeditovala, já už jsem si na to zvykla, že to takhle je. A buďte všichni v klidu. A, no tak každý máme to svoje. No. A jinak já opravdu nemám kde být, jo, tady v České republice, protože já jsem všechno pustil. Takže tobě ještě veřejně děkuju, že tady můžu spát na zemi v odpadcích, který tady máš už rok. A jak předstíráš, že to tady nemáš, jak to tady máš. A tě děkuju, že jsem fakt jako hodně ráda, že tady oba jste, kluci, ještě ten tohle s tom autentickým
video, další dílné otázky, ale jak pokračuje Gypsy Family. Ne? Gypsy Family, takže máme Gypsy Family a sledujte každý čtvrtek. Gypsy Family. Mějeme koupelnu, bude příští díl. Takže mě kluci natočí, jak mají koupelnu, jo? Tak já tam budu zatím ležet a mejt se, ne? Abychom šetřili vodu. Ale jdeme dál. Díky. Monika Mikišková, jak vnímáš život a smrt? Ty jo, to je dobrý teďka po té energii. Já to vnímám. Já to vnímám. To je propojený. Je to vnímám, no. Je to krásný oboje. My jsme si o tom hodně povídali na retreatech. Víte, nám tam přijelo se Sandrou, jsme teďka spolu dělali Sri Lanku, to jste možná viděli, jako teďka děláme i tu poušť, jsme dělali Sri Lanku a přijelo nám tam kolik, 40 lidí dohromady? 50 lidí. Ve třech skupinách postupně dohromady 50 lidí to bylo. A každý samozřejmě přijel s tím svým kufrem těch otázek a svých témat, jo. A zajímavé pro mě bylo sledovat, když jsme tam řekli ty naše příběhy, tak na dalším kruhu jsme si povídali a já jsem položil otázku, mimo ty otázky, které oni si přivezli, jaký má být den vaší smrti. Jo? A to jste najednou viděli, jak v těch lidech se najednou úplně začaly rozpouštět ty věci z toho kufru. Jo, děti mě neposlouchají. Jo, s manželem nevím, co bude dál. Práce mě nebaví. Co je smysl mého života? A najednou ta jedna otázka na tu smrt, protože já jsem to nedával jako domácí úkol a nedával jsem to jako něco dramaticky závažného. My jsme se u toho smáli, jo. Ale ta otázka začala působit a bylo pak hezký sledovat, jak jsme se víc a víc přítomňovali, protože někteří účastníci najednou začali objevovat opravdovou křehkost a pomíjivost a to, že kolikrát ta jejich otázka nebo to téma bylo irelevantní v rámci času, který nikdo neví, kdy skončí. A že už nepovažovali tak za důležité něco vyřešit, ale jako spíše zapomenout. Jo. A takže pro mě otázka smrti je krásná, nádherná. No, takhle bychom mohli... Takhle bychom teďka kapli. No. Je fakt, že jako se snažíme, i smrt. U toma to vidím i u sebe, žít už prostě každý den tak, že aby mi nebylo opravdu líto, kdyby mě najednou klusně klepla pepka. No, to znamená pro mě hodně důležitý mít s lidma, nemít tam křivdu nějakou, jo? Mít to prostě v lásce ve vztahu k ním. Ať už oni to přijmou nebo ne. To mi nemůže zabránit, abych si pořešil vztah k někomu, pročistil si ho a neměl tam pocit křivdy a nějakého energetického dluhu. Jo. Ano. To je dobrý. Říká hezky, protože teďka jsme, nebo já jsem dopsal vědmu a Sandra mi pomáhala, dělala čtení a ještě Soňa, úžasná bytost, která dělá ilustrace do knížky vědma, protože si o ní třeba dozvíte, tak ona... Jsme dlouho debatovali nad tím, jak třeba ta vědma vlastně z toho příběhu zmizí. A povídali jsme si o tématu smrt a shodli jsme se, že smrt je vyvrcholením našeho poznávání. Že je to ten okamžik, kdy my se dostáváme k branám hlubšího poznání a tak, jak tam přistoupíme čistí a neposkvrnění, tak to poznání je nám odhaleno. Jo, a mi se to moc ta představa líbila, ale samozřejmě existuje více výkladů, že jo, když jsme byli na východě, tak tam je to spojené s reinkarnací, jo, to jste asi slyšeli. A no tak nám třeba vy napište, jo, jaký má být den vaší smrti. Těžká otázka, pro někoho lehká. Jo, tak můžete si dovolit třeba i být vážně hravý, třeba, že jo. No, nebo hravě je vážný. Tak život je hra. A je to hra. Radek Anděl, výběr hostů je demokratický. Chtělo by mi to přidat něco nového, náhodu, los, nechat vybrat hosta jiným způsobem. Díky za tip, Radku, beru v potaz, nechám to na sebe působit. Arvína, píšeš, děláš rozhovory, cestuješ. Čím se dobíš potom všem, co provozuješ? No tím, co dělám. Hmm. Tím, že píšu a cestuju a potkávám skvělý lidi, to je vlastně pro mě v souladu. Nejedu na energetický dluh, jo. A nebojím se být víc sám. Pro mě už dneska samota není ten stav,
toho, že cítím samotu. A Ali Pavelková, Tome, kdyby byla ta možnost, chtěl byste, aby vy nebo někdo z rodiny opět vlastnil krčmu? Která kdysi patřila vašim prarodičům? Ale ne, protože ona splnila svůj účel, jo. Ona naplnila svůj osud, jo, tak jako mý prarodičové naplnili svůj osud a to poslání, taky pro mě to splnilo, co mělo. Co byl malý kluk, co tam jezdil a tak to mělo být, takže já bych se k ničemu z toho nevracel, protože si myslím, že ono to stejně udělalo, co mělo naplno, jo, a tak, ale hezky na to vzpomínám. Takže zdravím do Lančkruna. Jo, zdravím do Lančkruna, pravděpodobně, děkuju. Venuše Urbanová, kam spěje podle vás budoucnost lidstva? Do budoucna. Myslím, že do budoucna. No, tak já myslím, že do světla teďka jdeme. V rámci, pokud víte, co to je precese, co to znamená, tak trošku studujete historii lidstva, tak ono se to pohybuje v takových cyklech, a lidstvo prošlo tou temnou dobou podle té procese a teďka jde do světla a já myslím, že je to jako vidět, že se děje veliká transformace. Hodně lidí se probouzí, hodně lidí se probouzí ve velkým. A to je teda úžasný být u toho. Já jsem vždycky chtěla být u té transformace, když jsem to četla v těch knihách. A děje se to a já se na to můžu podílet. To je jako úžasný. Jo, jo. Ještě možná by bylo dobrý říct, co si představím pod tím probuzením, jo. To je taky hodně často se to říká. Třeba pro mě osobně je probouzení stav, kterým si zvědomuju svoji přítomnost zde na světě v souladu s tím, že jsou zde přítomné další bytosti a další nebytosti, dejme tomu. A pro mě probuzení je stav, kdy vnímám. Jako opravdu vnímám. Vnímám. Pro mě to stačí teďka. Takhle bych to třeba cítil já. Jako vnímám. Že vnímám a cítím. A cítím. Jo? A cítím. Protože já když si vezmu zpátky, když jsem byl v tom krysím závodě, tak já jsem se úplně odloučil od toho se zastavit. Já jsem vlastně úplně prodloužil tu čáru, kdy se můžu zastavit a být sám třeba. Já jsem vůbec nechtěl být sám. No, protože člověk instinktivně ví, že ho doženou jako jeho myšlenky, že neví, co s nima potom. Pro mě je probuzení napojení se na své božské já, které je napojeno krásný, přímo na zdroj. Ano. Velmi jednoduše. Krásný. To je nádherný. Zase si lepší. To je sranda. Jakého hosta byste si vybral a chtěl vyspovídat a proč? Já myslím, že dědečka. Myslího dědečka. Já jsem dědečka pravýho nezažil. On umřel kdesi. On exiloval před komunistama. Utekl do Kanady. Pak poslal jeden dopis, protože mu chyběla babička. Ten dopis znemožil mému otci studovat to, co miloval. To znamená mořeplavectví. To je, viď? Poslal dopis lásky. No a můj táta kvůli tomu dopisu z lásky vlastně nemohl k němu připlout. To je příběh. To je teda silný příběh. To je příběh, no. Můžu napsat knížku jednou, to je dobrý náměr. To je strážce majáku, tam to je schovaný, víš. Tam strážce majáku, tam to je. Ale asi dědečka, protože nevím. Takže kdybych mohl natočit nějaký rozhovor, tak asi s ním a nepotřeboval bych ani kameru. Chtěl bych si s ním popovídat, jo. Co jako... Takže se na ně budu ještě asi channelovat na dálku. No, už dlouho povídáme. Máš ještě chuť povídat pár otázek, nebo už toho máš dost? Jak no, ještě máme chvilku. Kolik máš? Ty pak přednášíš, čtvrté, no, tak ještě dáme. Přednášku. Aleš Klaubauf, proč si necháte nadávat od respondenta například od pana Novotného? No já nevím, tak on mě nenadával, že jo? On nadával, ale já jsem neměl pocit, že nadává mě. On jako... No, já myslím, že o tom rozhovoru s Pavlem už si vlastně jako už mluvil a řekl, jaký k tomu máš přístup. Takže to je v pohodě. Další otázka, Tereza Špetová, máte v životě nějaký nesplněný sen, který byste chtěl realizovat? Všechno realizuju. Já fakt jako to realizuju. Když něco cítím, tak to dělám. A když to necítím, tak to nedělám. Takže
Ne, ani jako jo. Máme to o tom pozemku, že chceme udělat ten... Možná pozemek, ale to není sen, jako to já beru jako... To jsi neměl sen totiž, to ne, tak přišlo přirozeně. Ne, to přišlo, mně to přichází. Plánujeme, přišlo nám to na Sri Lance a plánujeme, já teďka právě u posledního videa, co budu zveřejňovat, tak tam už to normálně jsem jako vyhlásila veřejně. Scháním, že tam se nám to hodně líbí, buď v Beskydech, a vidíte, výzva i pro vás, v Beskydech nebo v Bílých Karpatech. Tam jako nám tam toho srdce jako nás hodně volá, je nám tam dobře, tak zháníme pozemek, kde chceme udělat prostě meditační zahradu s otevřenými energetickými portály, když tam bude nějaká stará stodola nebo starý dům, který se bude dát opravit, aby tam byla prostě místnost, kde se můžou dělat retreaty, semináře, meditace. Takže vyhlašujeme konkurs. Takže pokud víte o nějakém místě, které je třeba hezky obklopeno lesem, nebo je víc na samotě, nebo na konci třeba jo, slepé cesty, že už tam prostě nejezdí auta, je tam klid, tak a víte, že ten pozemek je třeba na prodej, tak my teď jsme se akorát s Tomem domluvili, že vlastně už nám na to přišla i hojnost peníze, aby jsme mohli něco takového koupit. Tak chceme něco takového, já ještě mám ručku, jenom jak je to. Tak tohle teďka třeba chceme jako zrealizovat, aby, protože Tom ten bude určitě ještě hodně cestovat, já částečně s ním taky, ale pak vím, že už mě to i hodně jako poutá tady, že já jezdím hodně s přednáškou třeba po republice a chtěla bych začít dělat prostě semináře i tady v Čechách, no a chci to začít dělat právě jak už ve vlastním prostoru. Takže a Tom vlastně mi řekl, hele, když bys něco zháněla, já se na to moc rád budu jako podílet. Takže pokud o něčem takovém víte, o nějakém zajímavém místě, tak klidně napište dolů do komentáře, dejte nám ty, my budeme moc vděční. Děkujem, jo, díky. Jak zarazit zrůdný plán? Hů, to bude nebo nvů? Nvů. OK, o vládnutí světa globálními elitami. Jako sekat chobotnici chapadla. A já si myslím, že jakýkoliv zrůdný plán je možné porazit humorem, vtipem a potom jenom tím, že se prostě... Dosvícením se. Jako tím, že já si zvědomím, že jsem bytost, která žije šťastný život, přeje a všem šťastný život též. A že tam není nic neprospěšného nebo něco, co by mohlo škodit, jo, druhým. A, takže já si myslím, že ta jediná cesta, která je, stačí... Víte co, oni všichni říkají, jo, všichni povídají a mluví. Já si třeba představuju svět, v kterým my dneska máme bankovky, my tam máme nějaký naše státní představitele nebo nějaké osobnosti. Zkuste si představit svět, v kterým je na té bankovce, na jakýkoliv napsáno, není to jenom o penězích. Jenom si to zkuste představit, takový svět, kde vezmete bankovku, 100 korun a tam je napsáno, není to jenom o penězích. Tisícovku, 5000, jo. A teď si zkuste představit svět, v kterém najednou třeba volební účast je 7%. Jo? Co by se dělo? Jako skolabujeme jako... Ano, je spousta lidí, kteří krásně už teďka ukazují, že se dá žít mimo systém. Dá se to, fakt se to dá. Jo? A těch lidí se probouzí čím dál víc. A to, co jsem říkala na tom retreatu, ono, když pak najednou větší skupina lidí se sejde a má určitý záměr a je prosvícená, tak ta energie se hodně generuje. A to je fakt energie transformace. Takže jak? Takhle. Takže zkusit si třeba je představovat svět, ono to někdy stačí, jak to říkal John Lennon, že? Imagine. Takže to jsme měli tohle. No a Jiří Pitra, já bych toho dal jako poslední otázku. Jak dlouho po návratu zůstanete v Čechách? Tak my jsme se teďka vrátili se Sandrou a já zůstávám do začátku října 2023, pak odlítám do Indie, pak dále do Egypta, pak pravděpodobně Zanzibar a další země. Takže uvidíte, Sandjo, ty zůstáváš. Proto tady u mě bydlí, protože mi slíbil, že tady bude jenom měsíc. A že budou uklízet. A že budou uklízet tady, že jo. Tak před odjezdem. Balici věci. Balici věci. Balici věci. Děkuji a spacky.
naberu do tašky. Ty jo, bych měla čem spát ty odpadky, ty noviny, víš, jak mají ty noviny pořád. Pane bože. No, takže uklízím u Sandry před odjezdem svoje věci. A no, pokud chcete přijet za náma, tak přijďte do Egypta. Bílá poušť z Beduiny, budeme tam mezi dunami. Probouzet se s otcem, se sluncem a usínat s matkou, s naším měsícem a u ohniště s beduínským čajem si budeme vyprávět o našich snech a pokud, přáních. Pokud nemůžete odjet a chtěli byste nás, nebo hlavně Toma teda vidět v rámci České republiky, tak 4 besedy. Brno, to teď v neděli. Ne, ale už neděli. To už teďka už vy, takže pryč. To už je pryč. To teďka zveřejňujeme neděle. Brno, Ostrava v pondělí, pak je tam Valmes a 1.10. Olomouc. Olomouc, 1.10. A 1.10. Olomouc, jo. Doražte. V kyně Metropol, přijďte. Taky dávám odkaz dolů. Tak tam je možnost prostě setkat se s náma na besedě, ale hlavně s Tomem, že Tom pak odjede a já jezdím po celé republice dál s přednáškama. No, ona se všude prostě vsune. Já se všude exhibuju, jo. Ona ale prostě exhibicionistka, hadere, takže ten se pojede exhibovat do Indie. Ale tady půjdete Prahu a všude ji uvidíte sedět a všude jako čekat na selfiečka, aby se si s ní udělal. Ty odchytáváš ty lidi na zastávkách, ne? Vždycky tam chodíš. Ne, vždycky jsem na brýle a dělám, znáte mě. No, tak doufám, že vás to s námi bavilo a my jsme teda teďka krátce zpět a moc se na vás na všechny těšíme. Děkuju, že sledujete za vaši přízeň a bez vás by se tohle všechno nedělo, takže vám velké omany padme o. Jo, díky moc a jste báječný, co vám mám říct. I pokud nesouhlasíte a kritizujete mě, tak děkuju, jo, je to fajn, taky součástí toho yin-yangu. No. A já doufám, že vás moc nerozrušilo, že jste si mysleli, že tady budete mít jenom Toma, že jsem tady byla i já. Já vám děkuju za to, že jste mě snad přijali, že tady takhle s Tomem taky vykládám a povídám. Jo, já myslím, že tě mají lidi rádi. Máte rádi Sandru, ne? Tak napište. Tak jo, mějte se hezky. Děkujeme za sdílení dál. Pokud se vám to líbilo a odpočnuli jste si s námi takhle v tomhletom pokecu a díky za každý komentář, díky za váš odběr. Odkazy máte dole pod tímto videem, takže pokud byste chtěli dorazit za náma, je tam nezávazná přihláška, zavolá vám naše laskavá bytost. Vyberete si, těšíme se na vás na poušti a děkuju vám teda za to, že se vydáváte takhle i do toho světa. A to není jenom do světa, ale že si dovolíte se odpojit, protože ty věci, které tam pak přicházejí, jsou krásné a jsem moc rád, že u toho se Sandrou můžeme bejt. Že to je, vůbec je to úžasný, je to fakt nádherný pozorovat, co se tam s těma bytostma všema jako děje potom na těch retreatech, je to fakt úžasný. Buďte k sobě laskaví.